Ahoj, já vás zdravím a vítám u sluneční safari. My tady máme jedinečnou scénu, podívejte se. Mláďátka, hned 4 zvířat se nám tady sešly u napajedla, tak už nám teda, Pštros už nám teda utíká. Kam utíkáš, Kamário? Koho tady ještě máme? Malou gazelku, už si pro tebe mamka běží. A máme tady babu, tady toho úžasného nosorožčíka, tu ponosího jižního. A tady se nám koupe pakuň jménem Lopata, ano, tak to je velmi kreativní. Lily a Petty bude mít taky brzo mladý, takže máme tady spoustu akce na safari, jako vždycky už se to tady zbíhá, prostě tady, já to mám rád. Takže já vás moc vítám, já vám moc děkuju za komentáře, děkuju vám samozřejmě za, wow, tady to běhá, děkuju vám samozřejmě za hlasy, kterýma jste mě obdařili na Discordu. A vyhrál to Mandrill, já to vím, chtěli byste opičky pravděpodobně. A to je všecko v pořádku, ale já jsem se rozhodl, protože hodně hlasů dostal taky Varan, že si uděláme něco, co tak nějak odmítáme nebo odsouváme už hodně, hodně dlouhou dobu. A no, kurňa, tady to žije. A sice, že se zbavíme kajmánka, no, je to tak. Dneska budeme nejenom stavět, budeme ale taky bourat. Ten kajmánek je totiž jediný zvíře z Jižní Ameriky, který tady v té zoo máme, jinak to máme kompletně Afrika. No, máme tady takový koutek Jižní Ameriky a já jsem si řekl dost. Já jsem si řekl dost Jižní Ameriky. My prostě vezmeme tady ten koutek Jižní Ameriky a předěláme ho na koutek varánové Afriky. Takže, pojďme to tady všecko smazat, předělat a to bude úkol dnešního dne, tak aby už se tady nepsalo kajmánek, ale bude se tady napísat varan. Máme nějaké cedule pro varana, že bychom začali exteriérem? Počkat, ono tam není nic pro varana? To je bordel teda, tak to je zajímavé zjištění, že nemáme žádné nějaké propy pro varana, tak použijeme tuhle ceduli, nevadí, ta je docela hezká, můžeme si ji dát i na druhou stranu, možná bychom našli i něco hezčího, ale dejme tomu, že to uděláme takhle. Tak, co teď s tím? No, napřed asi ty kajmánky dáme pryč, to bude asi úkol číslo 1, ono jich tam je teda pěkně velký množství, ještě nám pořád nedospěli některý, ale máme tady lacinku, droždí, salám, macka, zoubek, dája. Tak, poslat do obchodního střediska, pak se s nima nějak vypořádáme. Tak, jim tady sypeš, toto je, to seš moc hodnej, Malio, že jim tady sypeš jídlo. No nicméně, asi můžeš jít v klidu pryč, protože tady se budou dít velký věci. Tak a my začneme tím stromem, jo. A tenhle strom, to je Severní Amerika, Střední Jižní Amerika, a to je Vimba. No, hele, uděláme změnu. Uděláme velkou, velkou, velkou razantní změnu. A tuhle Vimbu dáme pryč. Střihneme a koukám, že i uvnitř ty kameny budeme se předělat. Teď jsem si toho všimnul, ono je to totiž střižený všecko do té Ameriky, je to tropický, takže naštěstí tady mám všecko v plus minus jedný, dvou skupinách, takže my takhle můžeme vzít prostě kompletně všechny ty kytky, kompletně všechny ty kameny, tady ty obohacení, tyjo, tak to bude masakr. Tak, všecko pryč. A chladič asi už taky nepotřebujeme, tady nám zbyly nějaký kameny, koukám. Tak, těch se taky zbavíme, protože jsou tropický, je na nich takovej ten, ale nechci tu vodu, je na nich takovej ten mech, nebo jak bych to nazval, a to se mi nehodí do krámu. A to samý bohužel platí tady o těch kamenech, takže tady vezmeme ale teda jenom tu část, která nám tady nějakým způsobem dělá tu bariéru. Tak, teď uvidíte, jak je to pod tím vlastně ošklivý. Tak. No a podívejte se, co z toho máme. Máme z toho naprosto prázdnej kajmánkovej pavilon, který už nebude kajmánkovej pavilon, takže my musíme napřed asi vymyslet, jaký strom tam dáme doprostřed. Já jsem si říkal, že tady moc velkých stromů nemáme. Jo. Jsou v podstatě jenom dvě možnosti, jak to udělat výrazný. Přičemž jedna z těch možností je baobab. A
Jo, ono mě to prostě k tomu varanu nilskému nějak nepasuje, jo. Ty baobaby podle mě jako u Nilu moc nerostou, spíš víc na jihu Afriky a ono by to i tak vypadalo. Je to malý strom moc, jo. Akácie je taky moc malá, jo. Ať vezmu i tu klidně největší, tak se podívejte, to je prostě malý strom. My jsme tam měli obr strom a tak já jsem si říkal, že tam dáme tu akácii africkou. Že to střihneme prostě do žlutá, mám tu největší, jo, mám tu největší. Takže my si tam prostě dáme tady ten stromajs. Stromajs chrobajs. Tak tady nám poroste zpátky, ale to je v pořádku, to klidně tam takhle jako dáme, že to roste směrem zpět. Ještě trošku nahoru. Tak. Takže tohle bude naše nová dominanta tady toho pavilonu. Trošku škoda, že to nemůžu tady přebarvit na žluto. Ale já mám pocit, že tady ty malý kousíčky a to je, ale jdou přebarvit. Jdou přebarvit, no tak si je přebarvíme. Máme to, nebudu vám lhát, musel jsem to vystřihnout. Nakliknout tady, kolik, tak 20x5 tady těch jednotlivých lístečků nebyla moc zábava, ale my se posouváme dál. Zvláštní, že ten strom není úplně uprostřed, nebo je? Ale jo, asi je, jenom to zkresluje. Takže my ho obestavíme kamenama, úplně stejně, jako jsme to udělali předtím. Kde pak bychom vzali nějaký tady ty vodní prostředí, nepravý kámen, chtěli bychom ty zabarvený do té naší barvy barvičky. Takže tohle určitě vyhodíme ze skupiny, založíme si novou skupinu, ze kterou tady budeme pracovat, takže si do ní dáme oba dva ty kameny. Chtěli bychom to tak nějak držet v rozumných mezích, zase kameny ve skupině s kamenama a tak dále, však to znáte, víte, jak já tohle to dělávám, abych to mohl kdykoliv potom nějakým způsobem upravit, obarvit všechny kameny a tak. A budeme používat kameny, které budou nabarveny podobně jako ty savanový. Tak, co sem ještě dáme? Tohleto. Chtěl bych tak jako udělat to podobně, jako to bylo, jo, jenom to v podstatě celý bude střižený do savanových barev a tak, aby se to líbilo tomu varanovi teda. Tak, tady si to přebarvíme, myslím, že ano, to je ta správná barva. No, dobrý, dobrý, možná tenhle kámen trošičku dál. Tak, ať to roste, tam z toho kamene, takhle by to stačilo. A my si pojďme koupit varana, protože já vlastně nevím, jak na tom budeme, co se týče velikosti, jo? Protože samozřejmě ten výběh byl dělaný na míru těm kajmánkům, tak to může být trošku problém. Deus Firmentatum nám tady zaspamovalo varanama obchod, což je fajn, ale my nemůžeme koupit všechny zvířata od nich, poněvadž je dost pravděpodobný, že budou nějakým způsobem příbuzný. Hele, Albín, ale můžeme klidně z Aurora Zoo, to mi něco říká. Nevím proč, nevadí. Takže kolik toho vlastně já budu potřebovat? Varan obecný, pojďme se na to tak nějak podívat. Subsaharská Afrika, hele, ale on žije i tady všude na jihu, jo. Já myslel, že žije fakt jenom u toho Nilu. Tak on by ten baobab nebyl úplně od věci. No, tak to je zajímavé zjištění. Požadavky na výběh 300, to si myslím, že je víc, než měl ten kajmánek. Tak to bude možná trošku problém, uvidíme. Požadavky na vodu 75, tak to je v pohodě. Data o druhu, jeden samec až dvě samice, no tak to je rozumné. A to je velice rozumné, takže si koupíme jednu nějakou pěknou samici, nějakou opravdu luxusní. Tak ta první hnedka tady, nebo tahle vidle i mám, si adoptujeme. Já si myslím, že jeden pár mě bude bohatě stačit. Jo. Tak, hodíme si je rovnou do zoo, obchod se zvířaty, úschovna zvířat, takže Imáma a Džaváda. Tak, hodíme tam. Pojďme si to posunout. Ať je tam máme, ať můžeme jim ten výběh přizpůsobit. Hele, ty tady vysají ty svoje ryby, ty už to bude potřebovat. Když možná, čím oni se živí, možná, že to bude velice podobný. Tak, takže máme tady, jo, Javáda, tak to bude. Hele, tady někdo používá podobný styl označení jako já, D jako D, nejspíš, takže takže to je fajn, takže to bude. Co ty budeš? Ty budeš mistr omítka, teďka.
A ty budeš Ivetka mamka. Tak, super. Takže, jak to tady vypadá na velikost? Hele, až se nám narodí děti, bude to problém, mám takový pocit. Přemýšlím, průchozí oblast poplavání 221, ono, až sem dáme trošku ještě víc kamenů, tak to začne být trošku potíž. Takže my trošičku zredukujeme asi tu vodní plochu. Dám to tam znovu, když to jo. Hele, ale možná, že to paradoxně vlastně těma kamenama tady aj zvýším. No, takže my uděláme to, že to tady trošičku zvýšíme přeci jenom. Tady máme takovou jámu, nebo jak bych to nazval. A ty se zbavíme. Tak, a je to trošičku ještě zmenšíme teda tu vodu. Tak, dobrý. Dobrý, takhle dobrý. A začneme tam lupat teda nějaký ty kameny, tak nebude to úplně stejně, jak to bylo. A myslím si, že ti varani tolik těch kamenů ani nebudou potřebovat. Takže počkej, tyhle ne, chci ty barevný. Takže jich dáme míň, ale nějaký sem přeci jenom dáme, ať to dobře vypadá ten výběh. Tak. Takhle. Musíme se podívat, aby nám to ani nevyčuvovalo z druhé strany. To totiž vypadá hodně blbě potom zvenčí. Tak, a lupneme tam toto. Tak, pojďme jim tam dát nějaké obohacení, možná s kamenů takhle a možná ještě dáme nějaký tady dozadu a to bude stačit. Ale napřed si rozvrhneme teda obohacení, ať víme, kde co chceme mít. Hele, on to má hodně podobný s tím kajmánkem. Takže tác na potravu dáme malý někam. Určitě já se tady musím obarvit, jinak já nevidím, kde je ta hranice tý... kde je ta hranice tý vody. Tak. Tak, teď to uvidíme pěkně. Dobrý. A dáme si tam nějaký to obohacení. Dáme si sem tác na potravu. Hele, mohli bychom tady udělat čiže pelech na mole. Tak co kdybychom tady udělali takhle takové molo. Tak. Dáme tam tác na potravu. Na to molo. Pytel s pachem kořisti. Mají rádi. No dobře. Dáme sem. Co ještě mají rádi? Pelech ve výběhu mají rádi, tak pelech jim dáme někam takhle za to, jo? Nenápadně, tak. Dávkovací krmítko bychom si dali, to bylo někde tady, a to si myslím si, že mělo docela úspěch, takže můžeme ho tady nechat. Deska na drbání kurňa, ty to potřebují, nebo možná nepotřebují, není to správný slovo, ale možná můžou toho mít hodně, tak míček. Kachnička, no jasný, kachnička, ta nesmí chybět. Proč je modrá? Taky divný, ne? Měla by být žlutá. Zvláštní. Skutku zvláštní. Tak. Nevím, asi se mi někde přebaroval na modro, ono si to nějak zapamatovalo. Skutku zvláštní. Tak, a co dál ještě? Já si myslím, že to by jim pomalu mohlo stačit, ještě jim sem dám takhle zmrzlou dýni. A podíváme se, jak jsou spokojení teďka. Co se obohacení týče, takže obohacení potravou, super, obohacení hračkami, úplně maximum. Super, tak. A teď se pojďme podívat na prostředí. Rostliny, hele, on toho moc nechce, traviny, tropický, takže tady budeme, tentokrát budeme moc jako relativně být šetrný, co se toho týče, takže pojďme ještě sem lupnout nějaký ty kameny, ať trošičku jakoby tu scénu nastavíme líp, protože momentálně jak to je hozený, tak ale no tak kamene. Jak to je hozený, tak ten výběh vypadá takovej divně bílej, jo, tím jak jsou ty zdi bílí. Takže my bychom chtěli tady ten zadek toho pavilonu nějakým způsobem teda vykamenit, tak. Děláme jednoduše tady těma ploškama.
Nějak to nakombinujeme s jinýma kamenama. Tak, co tam ještě dáme? Ještě tam dáme tohleto. Chce nám to trošičku zmenšit tu plochu, ale hol, s tím se musí počítat. Tak, pojď pod zem. Je velký kámen. Čouhá nám. Ne, nečouhá, je to dobrý. Tak, ještě něco. Ještě sem dáme. Ještě jeden. Tak, ještě tam máme trochu těch folks umělejch. Jeden, druhý. Tak, tady musíme přebarvíkovat. Hoši, co jste našli v koši, mám to? No, teď se mi to líbí. Jo, líbí se mi to, takže ještě musíme schovat tady a tady tu ošklivou bariéru samozřejmě. A, takže si vezmeme na pomoc kámen, který jsme už použili. Myslím, že se tady bude dobře hodit. Já chci, aby tady ty lidi viděli, jo. Chci, aby tady bylo tudy vidět. Tady ze zhora teda. Ale zároveň, aby to bylo takový, jako musíš tam nakouknout. Takže myslím si, že když tady dáme takhle šutr, by se to mohlo podařit. Chceme to zakrýt, samozřejmě tu hnusnou betonovou bariéru. Tohle tam dáme asi dvakrát. Takhle jednou dolů. A ještě sem lupneme tohleto. Jo, to je ono, to potřebuju. Přesně to jsem potřeboval. Tak, takhle to ohraničíme. Dobrý, a v podstatě to sami uděláme na druhé straně. S tím, že teda na té druhé straně bychom to asi udělali vysoký, tam teda nechceme, aby ty lidi nám tady koukali skrz tu bariéru, chceme, aby přišli až úplně k tomu spodnímu, k té spodní vyhlídce, takže tady to uděláme trošku vyšší. Tak, jeden, jedeme, druhý. No samozřejmě ty kameny, jak jsem je tady měl, tak nám to tady krásně štimovalo a sedělo. To už asi teď nebude tak dobře platit, takže musíme si s tím trošičku pohrát. Jo, práce s kamenama, to je úděl v téhle hře. Ale jako dá se to, jako všecko se to dá natrénovat. Vidíte, že mě už to zase tolik času nezabere, jenom se člověk nesmí být línej. Si s tím trošku pohrát, pohejbat, no. A ve výsledku se to nějak jako podaří. Tak, ještě sem dáme nějaký kameny takhle tady do toho rohu. Ten je takový celkem jalovej. Takže sem nalupem nějaký šutreje. Trošičku to tady zkráslíme. Tak, uděláme tady takový jako chce kamenný pobřežíčko. Jak bychom to tady udělali. Tak, super. Myslím, že dobrý. Ještě dáme nějaký kameny tady úplně dolů. To je moc ven. Tak. Není moc vidět pod tu vodu, už to bude. Ne, takhle. Já
Já myslím, že takhle by to mohlo být tak nějak jako dobrý. Už by jsem to úplně nepřáněl. A dáme ještě jeden kámen takhle sem. Tady někde k tomu vchodu, kde bychom udělali tady takovou jakoby překážku. Tak aby nebyly vidět ty dveře, že to takhle jako nenápadně tady vstyčíme jeden shooter. Tak, jsme ty dveře odslonili od toho, aby nebyly vidět úplně od té vyhlídky pro lidi. Tak, to úplně nepotřebujeme. Já myslím, že hodně dobrý. A podíváme se, jakým způsobem nám to teda zmastilo tu plochu pro ty varany. Máme 403 pochozí plochu, 126 povodní plochu, tak to je dobrý, tak to je fajn. Tak jo, takže co nám chybí, vymalovat to trošku, dát sem nějaký rostlinky. Takže máme tam samozřejmě tu velkou rostlinu jménem strom a dali bychom tam ještě nějaký květiny, takhle tady, možná nějaký podvodní. Takže pojďme na příroda, rostliny. Nevešla by se sem ještě jedna ta akácie? Ne, to se nevejde. To se nevejde, ale dobře, tak dáme tam jenom tak jako pozvolna. Dáme si sem takhle klasicky jenom tak jako na parádu stroma pokácenýho. Tak, ten nám tady bude tak jako dělat křena. Dáme si sem... Proč nepařet? Ono je to borovice, ale škoda, že nemáme víc těch holých stromů. Bohužel máme jenom tady ty borovicoidní. Kadidlovník je dobrá rostlina na to, na nilskýho varana si myslím. To by mohla růst tady takhle u vody. Teď chceme, aby nám nečouhala ven, což koukám, není zase tak snadný udělat. Ale podařilo se, dobře. Hloch nechci. Keř šamanýcha, to je docela dobrý, tady tak nějak jako docela bohatě používáme, musím říct, poslední dobou, s velkým úspěchem. Nevím, jak mu se líbí varanům, ale myslím si, že by ho mohli unést ve svém výběhu. A dáme si sem polyepsis, co tady mám, mohli bychom si sem dát i přeslenice, jakože nám něco roste tady na dně, jenom tak jako polehce, protože tam máme ty kameny. Tady to bude takový zelenější, vidíš, takže sem můžeme klidně na takhle tu velkou, tak a dáme ještě jednu takhle sem do rohu, no jak jsme na tom s těma zvířatama pokrytí, 23% už máme, ty vado, on ten strom uprostřed dělá asi hodně, se obávám, takže už to pojďme jenom tak jako doklepnout tady nějakou trávičkou, tady mezi kamenama nám poroste tráva trošičku, je hlavně u vody samozřejmě. Tak my to asi překročíme, no to pokrytí, nevím, uvidíme, ještě jsem se úplně nerozhod. A dáme si sem ještě jeden strom nebo něco většího by jsem chtěl, třeba tu lareu, to je taková pěkně žlutá, nám to tady bude docela hezky doplňovat si myslím. Tak super, jo, to funguje dobře, co je tohleto? Jo, to ani nevyslovím, ale to je dobrý strom docela, my jsme sem mohli jeden takhle dozadu dát. No, super, to myslím, že funguje hodně dobře. Víc tý larej dáme sem dozadu. Paráda, jsme to překročili a to nevadí, on si nebude stěžovat na takovéto věci, takže pojďme to ještě namalovat a budeme prakticky tak nějak plus minus hotový, takže zatím nám to fakt jde od ruky hezky, moc hezky. A pojďme tady omalovat, počkej, chci trojku, dáme si 50-60%, takže tady si omalujeme trošku jako kamení, tady to bude takový kamený tady, a tady to bude takový hodně kamený, on chce hodně kamení, takže dáme kamení samozřejmě, není problém, máme spoustu kamení, chce trošku víc vysoký trávy, my tady máme všude tu nízkou, takže
Dáme sem třeba takhle. Počkej, ale beru tu nízkou, vysokou, to je ta. Tak, tam moc nebude chodit tady. Z té vyhlídky je tady něco vidět, ale jo, je tady hezky vidět tady na tu plošinu, takže to funguje dobře. Dáme sem takhle trošičku hlíny, jakože je to tady vychozený, samozřejmě, klasika. Znáte, dělám to pokaždé. Tak a na zbytek dáme, ale dáme trošku trávy. Tady můžeme dát klidně trošku té trávy takhle z té vody tady na té straně, tak to bude takový zelenější a to bude takový bílejší a tak, to je ono. Čiže to je divný, to vypadá, že je ta bílá tráva, teda ta zelená tráva a do toho ta žlutá tráva. Takže ty se zbavíme, se nám tam nehodí a písek žádný jsme jim neudělali, takže počkej, tak změna, tady to bude takhle písečný. Tak, písečný to bude. Písek chtěj, písek určitě chtěj, co je to varaní, ježišmarja, u Nilu. Tam nemůže být nic jiného než spousta písku. Tak, OK, varaní jsou spokojeni, varaní si varaní, pustíme si to. Hele, už se aj kamaráděj. Takže to je super. Hele, blaho, výborný, výživa teda slabší, ale ještě musíme doklepnout, čekej, zvířata, máme je vyzkoumaný, můžeme jim hnedka klidně dát dvojku a bude to teda výběh varán nově, jo. A musíme si v tom udělat samozřejmě pořádek. Máme tady, jestli jsem dobře viděl, a ošetřovatele jménem Malio, který se nám o to stará, ano, o oblast kajmánek, takže my uděláme jenom takovou drobnou změnu, a sice už to nebude teda oblast kajmánek, ale bude to oblast varán, ať to máme pořádek, jinak já jsem samozřejmě dostal od vás zase nějaký pobídky, že byste chtěli být ošetřovatel, dokonce i veterinář, takže to se postarám příště, protože teďka zrovna nemám ten svůj úžasný blok po ruce, kde to mám napsaný, takže chyba, která jde za mnou. No, ale my si tady musíme předělat samozřejmě nějakým způsobem tady to upozornění, teda o co se jedná. Máme tady i pokec, jo, máme, takže to musím všecko přeházet teďka na varany, tak. A mě moc mrzí, že, ale tyjo, vypadá to zajímavě. Hele, počkej, ještě si hodíme lepší čas, máme si kolik, 13:40, tak, ať nám sem svítí sluníčko. A já myslím, že to nevypadá vůbec špatně. Trošku to chytilo jiný nádech, jo, to jako jo. Ale ještě by to něco se chtělo sem, já jsem si vzpomněl, no jasně, já jsem měl nějaký plánky. Počkej, kde to bylo? Co tady mám? Z workshopu, jo. Tady, tohleto, jo, hele. To musím ukázat, jsem našel náhodou na workshopu. To je naprosto, ale naprosto epický. A já myslím, že se nám to sem skvěle hodí. Aby jsme to tady takhle dali kolem těch varanů. Když teda nemáme jako nic konkrétního k těm varanům, tak sem dáme tady ty pajduláky, Rocky Gnomes se to jmenuje, najdete to na workshopu. A ten, kdo to udělal, tak jako klobouk dolů, protože je to naprosto epický. Moc se mi to líbí, jak jsem to tam viděl. Říkám, tyjo, tak to musím mít. Pak jsem to měl dlouho, dlouho jsem s tím nic nedělal. Měl jsem to u sebe na workshopu jakoby stáhlý k sobě. A teď jsem se na to vzpomněl, takže super. Tak, my použijeme ty míň zelený. A jinak to tady asi můžeme nechat, tady jsou moc zelení na můj vkus, se mi nehodí. Ale ty, jak říkal Haj, to bylo dobrý. Počkej, tak tady toho smažem a tady toho šlo by jenom změnit ten šutr na žlutej, co to je, měřík trstnatý. Hele, možná to necháme jenom takhle. Tak, jo, teď je to cool. Haj. Dáme ho sem takhle u vchodu. tak to je naprosto super. Tak jo, tak my jsme přendali jsme varany. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Máme tady samozřejmě spoustu vystresovaných zvířat. Velké množství odpadků, takže s tím taky budeme muset něco udělat.
třeba na příštím streamu, ale máme výběh pro varany. Mně nezbývá, než se zeptat, co se vám líbí víc, tenhle výběh nebo ten předchozí, jak to bylo. Co je podle vás zajímavější a hezčí pro tady tu kulatou strukturu? No a příště snad uděláme nějaký ty opice, takže už vám slibuju trochu víc akce. A s tímhle se s vámi, s touhletou tučňáčí peckou se s váma loučím, mějte se moc hezky, ahoj.